Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z mojí přípravy na Mezinárodní mistrovství České republiky v silovém trojboji a dřepu v Domažlicích. Dnes máme přesně 17 dní do závodů. Dnes proběhl poslední těžký trénink před těmahle závodama, který uvidíte na videu, kompletní trénink. Proběhla zkouška maximálky před závodama, padlo 300 kg při váze 107 kg v 18 letech. Osobák o 15 kg z minulého týdne, kdy jsem dal 285 kg s plnou hloubkou. Jak uvidíte na videu, s těma 300 kg jsem nešel úplně do hloubky. Záda nejsou úplně ještě OK z minulého týdne, takže jsem nechtěl chodit tolik do hloubky kvůli zranění. Ale i tak to poměrně šlo, hloubka asi tak zhruba na paralel se zemí a jsem naprosto spokojený s tímhle výkonem. 300 kg byla vlastně meta, kterou jsem chtěl dát v téhle přípravě na tyhle závody konkrétní. Na závodech půjdu do kategorie do 110 kg ve věkové kategorii dorostenců T3 nebo T2, teď nevím, jak ono to tam je přesně rozdělené věkově, ale správně bych měl jít do T3, 18 až 19. A do 110 teda uvidíme, jestli těch 300 kg potvrdíme i na závodech. Bylo to takový už teda jako dost na hraně. Nechci zas říct, že to šlo úplně nejvíc na krev. Možná i těch 305 kg vypadlo, ale to je jedno velký kdyby. Každopádně s tímhle výkonem jsem spokojený a bavte se při sledování videa z tréninku. Šel jsem v podstatě jenom dřepy, nešel jsem žádný doplňkový cviky, ono opravdu po těch těžkých dřepech tam už ani není tolik taková chuť, taková síla na odjetí ještě nějakých doplňků, takže jsem odjel jenom dřepy a to je asi tak všechno, co bych chtěl k tomuhle tréninku říct. Bavte se, díky za vaše ohlasy u minulého videa, který má už teďka nějak přes 400 zhlédnutí, čeho si nesmírně vážím. Jsem rád, že spoustu z vás se to líbilo. Ohlasy dost jakoby kladný, takže za to jsem rád. Dneska bohužel se nám trošku pokazila technika, konkrétně kameramanovi, takže jsme to natočili na tenhle foťák. Trošku horší kvalita, ale já věřím, že vám to snad vadit nebude a příští video snad to dopadne, tak bude ze závodu přímo a natočíme vám nějak tak ten celý den, ale uvidíte, všechno budeme dokumentovat, takže sledujte dál a díky.